případě ohrožení uvolňuje náš autonomní nervový systém energii, která je potřebná k zajištění obranných reakcí, útoku, útěku nebo zamrznutí. Pokud této nahromaděné energii nelze dát průchod, mění se neuskutečněná reakce útoku ve vztek a reakce útěku na bezmocnost. Podobné je to i v případě dlouhodobě nebo nadměrně působícího stresoru. Nahromaděné energii je třeba dát vhodným a kontrolovaným způsobem průchod, aby mohlo dojít k jejímu vybití a nastolení rovnováhy v systému. Jinak má tato energie tendenci v organismu přetrvávat a má celou řadu nepříjemných projevů. V rovině tělesné jsou to například bolesti hlavy, nevolnost, zažívací potíže, bušení srdce a únava. V myšlení se může projevovat nesoustředěností, vtíravými myšlenkami, tíživými sny, problémy se spánkem a výpadky paměti. V rovině emocí pociťujeme například úzkost, strach, deprese, neklid, podrážděnost. A odráží se v chování. Typickými projevy jsou izolace, vyhýbání se, neshody v rodině, snížení pracovního výkonu, ztráta zájmu o dříve oblíbené aktivity, nadměrné užívání alkoholu a dalšími. Od zvířat se odlišujeme tím, že máme vysoce vyvinutý racionální mozek, neokortex, který může v některých případech blokovat některé naše instinktivní reakce, které přirozeně vedou ke snížení stresu. Například proto, že je vyhodnotí jako společensky nevhodné nebo nepřijatelné. Jak můžeme naše přirozené reakce podpořit? Mluvte o tom, co prožíváte s někým blízkým, nebo vyhledejte jeho přítomnost. Někdy stačí s někým jen být. Zaměřte se na to, co by vám pomohlo, co by vaše tělo potřebovalo. Dopřejte si adekvátní odpočinek a jeste zdravá jídla. Pokuste se udržovat obvyklý rozvrh. Dávejte si pravidelné přestávky. Používejte humor. Naplánujte si příjemné aktivity. Zaměřte se na něco praktického, co můžete dělat právě teď. Používejte relaxační metody. Zapojte vaši fantazii, která vám nabídne mnoho dalších možností. Prožité vjemy i představy mají přímý vliv na vaši nervovou soustavu. Některé události kolem nás nemůžeme změnit. Můžeme však ovlivnit sebe a svoje prožívání.